ozvěny zelených rozloh tropických pralesů ve Střední a Jižní Americe doprovází výrazný chorus chápanů, který vytváří fascinující zvukovou kulisu, rezonující skrze džungli. Mezi nimi je zvláště pozoruhodný chápan pláštíkový, rozpoznatelný podle tmavých, volně splývavých lisousů. Tento druh, Alouatta palliata, není jen jedním z největších středoamerických opic, ale také jedním z nejčastěji potkávaných ve volné přírodě. Takzvané pláštěné znaky vzezření vřešťana jsou způsobeny jeho dlouhými, hustými pesíky, které jsou hrubší a slouží jako účinný druh kamufláže. Hluboké volání chápana pochází ze zvětšené jazylky v jeho krku, která zesiluje jeho hlasitost, což z něj dělá jednoho z nejhlasitějších suchozemských zvířat. Tyto zvuky, slyšitelné až 3 míle daleko, vyhlašují jejich teritorium a drží rivalizující skupiny dál, čím šetří energii, kterou by jinak museli vynaložit na fyzickou obranu teritoria. Většinou listonožci se chápani zaměřují na konzumaci listů, které poskytují relativně málo kalorií. Proto optimalizují svůj výdej energie dlouhými obdobími odpočinku. Až 80% dne mohou strávit odpočinkem. Když je čas na jídlo, jsou vybíraví. Vybírají různé listy a příležitostně doplňují ovoce, aby zajistili, že jejich strava je vyvážená se správným množstvím vlákniny a výživných látek. Jejich ostrý čich hraje klíčovou roli při detekci a vyhýbání se jedovatými listy. Zatímco jejich specializované stoličky, navržené k rozkladu vláknitého rostlinného materiálu, jim pomáhají účinně trávit jejich rostlinnou stravu. Srst chápanů pláštíkových, bohatá na tmavé tóny, poskytuje skvělé maskování v rozptýleném světle korun stromů. Účinně je skryje mezi listy. Stejně důležitý pro život na stromech je chápánův chápavý ocas, silný a přizpůsobivý. Funguje jako další končetina a umožňuje chápani snadněji stabilizovat se nebo se pohybovat při sbírání potravy nebo cestování větvemi. Dynamika tlupy se točí kolem dominantního alfa samce, jehož vedení je typicky v nesourodé rodinné skupině nepopiratelné. Samice a podřízené samci pomáhají s čištěním srsti a péčí o mláďata, čímž vytvářejí pečující prostředí, které je zásadní pro jejich vývoj. Vědomí si potenciálního nebezpečí navigují svůj prostor opatrně, ale jsou vybaveni silnými čelistmi pro obranu v případě potřeby.